Tak milí Jihlavané, rád bych vám popřál krásně vánoční svátky. V současné době, když to natáčíme, tak prožíváme ladovskou zimu, krásnou dobu adventu a přeji vám, abyste si našli dostatek času na své nejbližší, na své přátele, abyste prožili řadu pěkných setkání, které vás obohatí a samozřejmě nějaký drobný dáreček pod stromeček. Ať se daří.